Prosím teda dalšího přednášejícího, jímž je pan docent Michal Téra z Filozofické fakulty v Pardubicích. Pokračujeme v lince pardubické a pokračujeme i v lince démonologické, kterou ještě chvíli neopustíme. Dobrý den. Já mám pro vás vlastně jenom takovou drobnou a přehledovou sondu o raně novověkých pramenech ke slovanské démonologii. Bude to v podstatě taková jakoby sonda, ukážu vám nebo zmíním, upozorním na nějaké zajímavé prameny, ke kterým jsem se dostal, když jsem se zajímal o čerty a o upíry, a nalezneme docela zajímavé zprávy. Jen tak, my jsme, když se zkoumá slovanské archaické náboženství, tak jsme zvyklí z těch raně středověkých pramenů, že se v podstatě jedná o nějaký popis těch jednotlivých jakoby rituálů, pohanských míst, pohanských bohů a tak dále. Jednoduše, že ty prameny se přímo věnují tomu té problematice, která nás zajímá, to znamená konkrétně toho slovanského archaického náboženství. Od pozdního středověku a potom v raném novověku v podstatě, pokud chceme zkoumat nějaké vlastně projevy archaické nebo tomu, čemu se někdy říká přežitky, relikty a tak dále, tak noříme se do úplně jiného druhu pramenů, které nějakým způsobem již se neobrací k tomu, co bylo praktikováno, ale obrací se vlastně k té jaksi rodící se, postupně se rodící folklorní kultury, která tyhle ty prvky do sebe vtahuje, a my je pak můžeme nějakým způsobem buď izolovat, pokud se nám to podaří, nebo aspoň nějakým způsobem nově interpretovat. To znamená, že v pozdním středověku už se nám objevují takové záležitosti jako synkretické spojování v podstatě té pozdně středověké nebo vrcholně středověké společnosti, tam spojování těch křesťanských a archaických prvků, to známe už ze 14. století, jo, to jsou zachycovány ty nejrůznější rituály. A následně potom přichází období, kdy začíná být zájem o démonologii jako takovou. O bytosti, které můžeme do téhleté kategorie nějakým způsobem zařadit. A to je především období mezi 16. a 18. stoletím, ačkoliv už najdeme nějaké zmínky v tom vrcholném a pozdním středověku. Velmi zajímavé je potom sledovat v těchto pramenech, jakým způsobem dochází k interpretaci těch jevů. Jakým způsobem ti jednotliví autoři vnímají a zachycují a sami nějakým způsobem interpretují, o jaké jevy se v podstatě jedná. Jo? Můžeme se podívat na konkrétní typy textů, ve kterých můžeme tyhle ty relikty nebo reliktní archaické prvky zachycené v demonologii zachytit. Jednak jsou to tady ty texty pozdně středověké, vidíte ty známé texty Mastičkář, Stadleček, některé úryvky z Tomáše Štítného, ze Štítného, a diecézní vizitace, ty jsou nesmírně zajímavé z Polska a z Čech. Potom jsou to literární texty, kroniky. Tam je velmi důležitá část těch letopisních a kronikářských textů, které máme zachycené od 15. do 16. století, kde se můžeme setkat s jedním nesmírně zajímavým jevem, totiž že ti kronikáři, kteří už pochopitelně neznali praktiky a strukturu slovanského pohanství, ale zařazují ho do nějakého toho počátku těch jednotlivých národních dějin, tak se ho snaží nějakým způsobem rekonstruovat. To je vlastně první snaha o rekonstrukci slovanské archaické kultury. A oni si pochopitelně jednak si vypomáhají buď antickými analogiemi, co si už dělali ty raně středověký kronikáři, nebo v podstatě vezmou motivy z folkloru, z lidových zvyklostí, které znali ve své době, a ty se snaží interpretovat jako v podstatě reliktní pohanství a na základě jeho se snaží vytvořit nějakou strukturu. Tohle je v podstatě, oni předběhli o 200 let nebo o 300 let mytologickou školu. Jo, to, co dělali Gejmové, to už udělali oni. Jo, ten Dlugoš, že prostě něco poznali, něco znali z toho folkloru, něco znali z těch lidových tradic, jména, jo, a tak z nich udělali v podstatě, tak se pokusili zrekonstruovat v podstatě celý panteon, jo. Tady se nám třeba objevují postavy, které jsou potom ještě v 19. století interpretovány jako skutečné pohanské postavy božstev, jo, jako je třeba Morana. Jo, tak to najdete přesně u toho Dlugoše a v těch dalších textech. Potom jsou to synodní statuta, nesmírně zajímavý pramen, který je vlastně hodně důležitý, co se týče nomenklatury,
tam v některých synodních statutech, třeba v polských, najdete v té kritice nádherné seznamy, jak se nazývali jednotliví jaksi čarodějničtí specialisté na co, jo, v tom jazyce. A potom jsou to pochopitelně také nesmírně zajímavé soudní zápisy z těch čarodějnických procesů. Tady vidíte v té prezentace, že to je záležitost od nějakého 15. století v Polsku, první proces v roce 1434 a potom především tedy 16. století. I z těch zápisů, i z těch vlastně výslechových zápisů se můžeme dozvídat nesmírně zajímavé záležitosti, které se týkají vlastně lidové démonologie. Tady jsem jenom pro zajímavost ještě přiřadil, někdy se, netýká se to toho západoslovanského prostředí, na které jsem se teďka specializoval, ale je omyl, což se někdy jakoby opakuje, že by čarodějnické procesy i s těmi zápisy nebyly ani v Rusku. Jo, byly. Byly a byly, ale ovšem byly o něco zpožděné, byly na počátku 18. století, nekončily často tak dramaticky, jo, ale to se týká i toho Polska, ale byly. Tady jsem jenom uvedl pro zajímavost literaturu, která je dostání ve slovanské knihovně Smiljanské a Jana Barisovna, to jsou ty čarodějové rouhači a heretici, což je nesmírně zajímavý text, protože ona vychází z dosud, nebo nevím, jestli vůbec někdy budou, z dosud nepublikovaných materiálů, jo, z 18. století. A opět je to nesmírně zajímavý materiál, jednak co se týče slovanské demonologie a jednak co se týče přesunů jednotlivých motivů, které procházely v tom učenecko-klerikálním prostředí v 16. až 18. století a dostávají se, oni přicházejí vlastně ze západní Evropy a přesto Polsko se dostávají až na tu Rus, do toho pravoslavného prostředí. Se vší tou terminologií, která byla vlastní té latinské kultuře, tak se v 18. století objeví i v tom ruském prostředí. Tak, jaké postavy můžeme jaksi zachytit? Jo? Nejoblíbenější je čert. Jo? Čert se objevuje velmi často a je to vlastně nesmírně zajímavá záležitost. První otázku, kterou bychom si měli položit a na kterou zatím neexistuje odpověď. Proč čert supluje ďábla křesťanského? Proč ve slovanském prostředí, nebo hlavně severoslovanském prostředí, v jihoslovanském je to jinak, ale proč zrovna tahle ta postava a co to bylo původně za postavu? Jo? To vůbec nevím, protože první zmínka, co se mi podařilo nalézt o čertovi, první vysloveně výraz čert je až ze 14. století a poprvé se objevuje mastičkáři. Jo? V českém prostředí se ty výrazy objevují poprvé, mastičkáři a potom v Tkadlečkovi. Jo? Až potom se nám objevuje termín čert v písemných pramenech v polském a ruském prostředí, nebo východoslovanském obecně. Jo? Ale je tady otázka, proč zrovna ten čert, proč zrovna tahle ta nomenklatura nahrazuje toho nebo se zbližuje s tím ďáblem? Jo? U jeho slovanů to není, tam mají prostě džavo, hotovo. Jo? Ale proč zrovna ten čert? A tady máte jenom jako příklad celé řady textů, které právě s tím pojmem čert a ten čert už v tom mastičkáři je spojen s čarodejnicí nebo s čarodejnicema. Proč zrovna, nebo jaksi texty, ve kterých se jaksi objevují právě tyhle ty postavy a jak jsou různým způsobem interpretovány. Na první místo jsem tam dal Jana Štercela ze Žiletavy, to je neuvěřitelný. To si někdy přečtěte, nebylo to teda vydaný, jo? Je to, můžete si to najít někde online, jako vysloveně digitalizovaný dokument, ale to je neuvěřitelný text. To je něco tak nádherného, teda jako pro člověka, který se zajímá demonologie. Luteránský kněz, který vlastně pocházel z Kutné Hory, umírá potom, myslím, že v Novém Bydžově nebo někde tam, ale prošel třeba Kouzimí a tak dále, těmi středními Čechy. A sepsal knihu duchovní v roce 1588 a to je seznam příhod o čertech. Jo, to je kritika, pochopitelně těch praktik, ale to je seznam příhod, že prostě v Rokycanech nějaká bába měla čerta ve sklenici, jo, jinde prostě čert unes zvoníka, jinde čert vyskočil z komína, že ho zapálil chalupu a teď on to jako celé popisuje a interpretuje to, je to duchovní, je to luteránský duchovní. Tady potom další z toho českého prostředí, Havel Žalanský, který má krásnou knihu o andělech, jo, o zlých a dobrých andělech.
A poslední část toho textu je o obludách nočních. Jo? Tak to je taky, jak si ten dává různé příklady. A Žalanský se ovšem přísně, na rozdíl od Jana Štercela, se přísně... Jo. Ale píšou lidi, že ztratili zvuk. Ztratili zvuk. Dobře, tak já doufám, že mluvím normálně. Žalanský se přísně vyhýbá termínu čert. Pro všechny tyhle ty termíny vlastně on tam používá toho ďábla. Jo? On je takový, jako řekněme, vzdělanější než ten Štercel a hodně se odvolává na ty luteránské autority. Ale zajímavé záležitosti najdete v polských pramenech v 16. století, 15. 16. století. To se týká právě postempek práva čertovského, přečivko národovi ludskému. To jsou opět, to jsou kategorie čertů i se jmény, ve kterých najdete postavy, které potom v 19. století nacházíte v etnografických sbírkách, jo, které jsou různě jakoby sebrány. A potom to je ještě další významná nebo zajímavá postava, Stanislav Poklatecký z Gur, člověk, který se zabýval magií, alchymií, jo, a opět má vlastně v tomhletom textu pogrom černokšiňské blendy, latavců vzrady, alchymické fauše, tam má celou kapitolu o latavcích, což je specifická kategorie ďáblů, diblíků, píše už o nich Činek Zíbrt, jo, a opět oni mají specifické vlastnosti, jako mají rádi oheň, lítají po větřím, často se objevují v hadí podobě. Sejm pěkelný strašlivý, to je opět, jo, obraz jednotlivých čertů, jejich funkcí, jejich men, jak se různě jakoby objevují. A nesmírně zajímavý text, který byl několikrát rozebírán, je tenhle ten východoslovanský text, pověst o vyznavatovi ženě Solomoni ze 17. století. To je text, který se sepsali dva pravoslavní kněží, na základě výpovědi konkrétních lidí, konkrétní příhody, o tom, že dívku Solomony, když šla z kostela, taky posedli běsové a pak ji několik let trápili. Ale popis těch běsů, jejich chování, to vám vůbec jaksi nezapadá do té křesťanské představy zlých duchů. Oni unášejí, ona s nima žije pod vodou, rodí jim děti. Jo? A trvá to prostě několik let. Je to, když si to čtete, je to pochopitelné, vypadá to jako pohádka, ale oni vám tam potom napíšou, že to jako zažili. Jo? Že jsou očití svědkové a že to je prostě záležitost, kterou oni zapsali 5 let nebo 10 let po tom, co se stala. Jo? Ještě ona jim jako o tom vypovídala. Běsové byly zahnáni klasickým způsobem exorcismu. Jo? Ale jejich chování je naprosto, tak jak je popsáno, naprosto neodpovídá tomu, čemu, co vlastně by popisovala křesťanská teologie. Tak, dále se, to je také časté divé bytosti. Nejčastějšími zmínky, které najdeme třeba v českých pramenech, jsou skřítkové. Jo? Kteří jsou někdy nazýváni jako diblíci, což je tedy odvozeno od slova ďábel. To najdete velmi často. Tady je velmi zajímavý ten Václav Klugár, což byl východočeský katolický kněz, který opět ve svém naučení římskokatolické víry z roku 1732 vysloveně popisuje zážitky s démony, se skřítky, s podivnými bytosti, s takzvanými vyžlaty. Žádný z těchto zážitků on nepovažuje za vymyšlený, naopak všechny jsou pravdivé. Jo? Jsou to konkrétní případy a některé zažil on sám. Jo? Takže pak to interpretujte, jo? Nějakým způsobem. Tak a v specifickou kapitolu tvoří upíři z té lidové demonologie, protože tam je pochopitelně, tam došlo k tomu, že z upíru se v 18. století stává evropské téma, jo, nejprve učenecké, ale já jsem tady jenom pro zajímavost zase sebral několik zajímavých textů, které se jednak týkají Balkánu. Tady vidíte vlastně první zmínka o upírech se píše pravidelně o 12. století, vždycky něco najdete, ale
První, jakoby, řekněme, snahy o vysvětlení toho jevu, popsání toho jevu se objevují v 17. století v latinské a francouzské literatuře a týkají se velmi často tedy Balkánu. Jo, máte François Richard, jezuitský kněz, nebo Leo Alacius, což byl Řek, ale katolický kněz, jo, na Chiu. Takže oni vlastně první popisují vlastně jakoby jevy vampirismu v Řecku a snaží se je vysvětlovat, ale jednak máte celou řadu jakoby vampiristických příběhů, které se objevují na Balkáně od 15. století. Jo. Tady máte třeba Johannes Lucius Dalmatinos, to je vlastně zadarská kronika, dalmatsko-chorvatská, tam je vlastně jeden z případů. Ale z té moderní doby, tam bych upozornil na Janese Vajkarda Valvasora. Jestli neznáte, tak je to jeden z nejvýznamnějších vlastně představitel z dějin slovenské kultury. On tedy psal německy, napsal takový, jako je to ohromné dílo, má to asi 3000 stránek. Die Ehre des Herzogtums Krain, jo, hrdost nebo čest. vévodství kraňského. A to je kompendium, opravdu jakoby encyklopedické kompendium o všech těch zemích východoalpských. A on tam popisuje z historie příběh upírský, vampiristický. A tam je přímo konkrétní jméno už, jo, Jiří Grando, nebo on tam píše Georg Grando, v roce 1656 umřel, začal se vracet, tak on tam přímo popisuje, co se všechno dělo. Jo, jak tam za ním prostě starosta musel přijít, s 8 chlapy otevřeli hrob, zabodli do něho kulu, on strašně řval, jo, nelíbilo se mu to a všechno to tam jakoby popsáno. Nicméně Vajkard Valvasor také upozorně, on sebral celou řadu těch upírských příběhů ze střední Evropy a české pozornosti často uniká, že i u nás bylo v téhleté době celá řada jakoby zmínek o upírech. Jo, jednak má Balbín, jo, o Trutnovském upírovi. Má Dačický ze slova. Ten má jako krásné, ten má, jak píše takhle o těch dějinách té Kutné Hory, tak má třeba pod rokem 1585, umřel, vstal a chodil mezi lidmi. Jo? Jenom taková jako zmínka, že se to říkalo, nějak nikdo o tom nepochyboval. A těchto zmínek se nalezne celá řada. A nejenom, když potom na počátku 18. století dojde k tomu, že v podstatě se díky těm zprávám vlastně z Vojvodiny a ze severního Srbska, které potom přejdou vlastně do vídeňských a německých novin, se vytvoří, vlastně rozvine taková vampiristická evropská horečka. Vlastně máte, jako vám neustále o tom někdo píše, neustále se to rozebírá a dostává se to postupně do té evropské kultury. Tak vedle těch balkánských, nebo ve stínu těch balkánských příhod nám jaksi zapadá, že vlastně významná část těch vampiristických zpráv pochází z Čech, respektive z Moravy, jo, ze severní Moravy, a že tyhle ty zprávy potom vedou k tomu, že dokonce v roce 1655 Marie Terezie vydá dekret o upírech, kdy upíry zakáže. Jo? A od té doby ale fakt klid, jo? Od té doby nemáme z Čech žádnou zmínku. Prostě Marie Terezie 1. března 1755 zakázala upíry a aby pokoj, jo, už žádný nebyli. Jo. Tam je důležitá jenom ta postava toho už budu končit, jo, dobrý. Tam je důležitá postava vlastně toho jeho osobního lékaře Gerarda van Swietena, který v podstatě přináší vlastně jako první ucelené vysvětlení toho, o co se v podstatě jedná, že se jedná o nějaký jakoby fyziologický jev spojený s pověrami. Jo? Což ještě třeba, co se týče toho Augustina Kalmeta, benediktinského opata, který to sebral tyhle ty vampírské příběhy ze střední Evropy v roce 1746 a díky němu se v podstatě západní Evropa systematicky seznámila se středoevropským vampírem a ten vampirismus díky němu proniká právě do evropské kultury, tak ještě ty příhody považuje za pravdivé. Jo? To též se týká potom třeba Jana Bochomolce, jo? Který píše o ďábel v svoji postači s okazy pytáňa, ješli jsou upiory ukazany. V roce 1775 ještě ty jevy považuje za reálné, jo? Ale dává jim vlastní vysvětlení.
To je na tomhle, na práci s těmhle těmi prameny je právě tohleto zajímavé. Pokud se dostáváte k práci o démonologii právě z tohleto období mezi koncem 15. století a koncem 18. století, tak tam v podstatě můžete krásně sledovat proměnu smyšlení a interpretaci těchto jeví. Zatímco od 15. do nějakého 17. počátku 18. století ty jevy jsou brány jako reálné. Jo, ať jsou to čerti, ať jsou to čarodějnice, ať jsou to upíři, jo, ať je to zjevování nejrůznějších duchů, jsou brány jako reálné a závisí na autorovi, jak je bude vysvětlovat. Většinou je vysvětlují opravdu, protože ti autoři jsou většinou duchovní. Vysvětlují ho je křesťanskou interpretací. Upír není mrtvý, který se vrací. To nejde. Mrtvý umřel duše jaksi na božím soudu. Ale je to ďábel, který vstoupil do těla mrtvého a vrací se. Tahle interpretace se pravděpodobně objevila už ve středověku, už v raném středověku nebo ve vrcholném středověku, protože od téhleté doby máme doloženo, že při likvidaci upíra asistují kněží, kteří provádějí exorcismus. Jo, to je na tomto zajímavé. Jo. To též se týká těch čertů. Jo. Tam právě dojde k tomu, že se vlastně spojí křesťanská demonologie a ta archaická demonologie a je to vidět i na spojení vlastně, co se týče vlastně té nomenklatury, jo, protože ty jevy byly považovány za reálné. Ale jakmile dojde 18. století, tak tam se prudce promění, tam se velice prudce promění vnímání těchto jevů. A během 18. století můžeme skutečně v těch textech vidět souboj mezi interpretací osvícenskou a interpretací teologickou, jo, který probíhá. Calmet napíše svoji disertaci a o nějakých 20-30 let se mu vysmívá, vysloveně konkrétně na ty upíry, se mu vysmívá Voltaire a encyklopedisti. Jo, píšou, jako vysmívají se mu, co tam vlastně jakoby napsal. V nějakém heslu právě o upír nebo o vampirismu v té encyklopedii. Nevěřím. Jo? Jan Bochomalec, který píše v roce 1775, dva roky před ním v polském časopisu Monitor, osvícenský časopis, který vedli osvícenští duchovní, tak se o vampirismu píše, jako že to je pověra a hloupost. A on, když píše, on píše o tom, jak ďábel působí ve světě, a když píše o těch upírech, tak on tam píše, no, jestli existují nebo neexistují. On říká, to je těžká otázka. Přímo v tom úvodu to takhle píše. Když napíšu, že existují, tak si proti mě nabrousí brk všichni učenci. Když napíšu, že neexistují, tak se na mě vrhne jako pomyslně to veřejné mínění, jo, které v té upíry ještě neustále věří. Takže on tam říká, já nevím, já myslím, že existují, ale je to právě působení ďábla jakoby mezi lidmi. Tam to vidíte, ten přelom, kdy prostě už ustupuje ta teologická interpretace nejenom té demonologie a obecně světa. Jo? Kdy už i ti duchovní, i ten klérus, přinejmenším katolický, tak už se začíná, jakoby naskakuje na tu osvícenskou vlnu. A vlastně po tomhletom datu, po těch 70. letech 18. století, už tam žádnou teologickou interpretaci nikde neslyšíte. Je to pověra. Jedině, kde se to uchovává, je muslimský a pravoslavný svět. Tam ještě na konci roku 1829 píše, myslím, že Jokic, myslím, ten dramatik srbský, se setkal s nějakým mnichem v klášteře v Klisuri a ten mu říká, vy nevěříte v upíry? Co jste to za křesťany? Jo? To je normální, křesťan přece věří v upíry. Já sám jsem je zažil, jo? Já sám jsem je viděl. Jo, tam on to vlastně říká, taková ta mladá generace už ničemu jako nevěří a je to takový jako hrozný. Takže tam se mění vlastně tenhle ten základní přístup, jo, a tady je ten zlom, kdy tyhle ty démonologické postavy se začnou zkoumat jako od téhleté chvíle jako folklorní postavy a nebo vstupují do literárního světa, jo, do toho vyššího literárního světa, kde se z nich stávají literární motivy. Jo. To je další věc, jak dál jakoby působí v té kultuře. Tak jo. Tak já myslím, že jsem vám to všechno řekl. Ne, asi ne všechno, ale tak nějak většinu. No. Tak děkuju moc. A opět otevírám diskuzi. Ano.
Vy jste tam na začátku zmínil, jakože postava čerta je velmi zajímavá a kde se vzala, ale pak jste od toho odešel teda dál, tak bych se k tomu chtěla vrátit, jestli nám k tomu řeknete něco víc, proč je zajímavá, případně kde se vzala. No, kde se vzala, to nevím. Jo. Děkuji. To je právě to, že jako mě to zaujalo, protože jsem si uvědomil, že v podstatě my nevíme, odkud se ta postava vzala. Jo, a co to vlastně bylo původně? Je to něco, co se vytvořilo nově v konfrontaci už s christianizovanou kulturou, nějak jako je to nějaká nebo je to nějaká transpozice nebo transformace nějakého podsvětního božstva, jo, chtonického, tam by se nabízel ten Veles, pochopitelně. Ono to trošku jako si člověk říká, jestli to tak nějak jako mohlo být, protože například máte v baltských jazycích, tam nemají, že jo, nějakýho ďábla, čerta, a oni tam prostě vzali rovnou toho Veleniase. Jo, to chtonické božstvo. A do dneška to je v podstatě v jazyc, v té litevštině je to vlastně označení ďábla. Jo. Tak kde se ten čert vzal, kde se vzalo to slovo, jestli to byla nějaká postava, která, takhle, otázka zní, byla to postava, která byla součástí té archaické kultury před christianizací? A na tuto otázku vám můžu odpovědět, nevím. Jo? Protože na to neexistuje, podle mě na to ne, zatím jsem nenašel jakoby způsob, jak to zjistit. Jo? Jo? A navíc já jsem se zabýval asi před rokem ikonografií démonů, a tam to je hrozně zajímavé, protože máte opravdu úplně jinou ikonografii na západě a úplně jinou na východě křesťanství. Ty západňáci byli úplně na hlavu. Jo? Protože když se vymýšlejí ty potvory neuvěřitelné, to na východě nikde nebylo. Ale když se podíváte na tu ikonografii už v západní Evropě, třeba první taková jako děsivá ikonografie ďáblů se objevuje v 11. století. Jo? Předtím ďábel nebyl téma. Jo, výtvarného umění. On se objevil v 11. století a už tam, třeba někde v Anglii nebo ve Francii, v severní Itálii, jo, nebo v jižní Francii, už najdete podoby démonů, který připomínají toho našeho čerta. Jo? Takže další, druhá otázka zní, kolik má v sobě čert slovanského a kolik má v sobě něčeho jiného, řekněme obecně evropského, jo? A kde se ta postava vzala. Jo? První zobrazení čerta v Čechách, co je mi známo, tak je to ten čert v těch puňkatých tenírkách v ďáblově Bibli. Jo, jo, jo. I když v té střední Evropě to zobrazování těch ďáblů a čertů vlastně nebylo nějak, taky nebylo moc téma. Jo, většinou to bylo dovozené a máte nějaké fresky třeba ze 14. století z kostela Umělníka a tam ten čert trošku vypadá jako takový ten český. Jo, oni tam zobrazení ho ďábla, ale on je vlastně zobrazený jako čert. Takže je to vlastně jako, kde se ten čert vzal, to je prostě záhada. Jo? A přitom zároveň je to termín, který znají všechny slovanské jazyky. Jo? Takže to by nějakou, jako, oni ho nepoužívají třeba na Balkáně, ale tam máte třeba celou řadu věcí, ve kterých se to čert čertovské objevuje. Minimálně v topografii. Jo? Ale jinak ho, a u těch severních Slovanů ho prostě znají všichni. Všichni ho znají, jo. Kde se to vzalo, proč čert, jo, a co to vlastně bylo za bytost? Byl to opravdu nějaký rohatej s kopytem? A nebo to je něco novýho? Nevíme, jo, nevíme. Jo. Jak se k tomu vztahuje ten diblík flash ďábel, co jste říkal? Jak se k tomu vztahuje ten diblík? Ten k tomu má jaký vztah? Diblík se k tomu vztahuje tak. Diblík je v podstatě ďáblík. Jo? A já bych řekl, že tohle je v podstatě snaha jakoby christianizovat nějaké postavy z té lidové demonologie. Jo? Zařadíte do toho systému křesťanského. Takže a nemuselo to být nějaké vědomí, nemuseli to dělat nějaký duchovní. Prostě ty lidi samotní, jo, začali označovat tímhle tím termínem, tím křesťanským termínem ďáblík, jo, nějakou bytost, která byla prostě ambivalentní. Jo, byl to nějaký skřítek, který mohl škodit nebo mohl pomáhat, jo, a je ďáblík jako postava, on si trošku se jí věnoval Čeněk Zibert mimochodem. A ten právě mě navedl i na několik z těchto autorů. A tak to jsou vlastně postavy, které jsou, to jsou jako malí čertíci, jo, takže tam je ta nomenklatura vlastně udělaná, je to v podstatě opravdu, to je typická synkretická postava. Jo? Měli jsme tu v chatu ještě dotaz, je na rozdíl mezi čertem a běsem,
A já bych k tomu možná jako přívažek připojil svůj ještě dotaz. Když jste srovnával teď tu ikonografii, dá se říct, kdy a jestli vůbec se na té východní ikonografii běsů nebo těch ďáblíků a čertů objevují rohy? Dá. A kdy? Tak, jednak co se týče toho čerta a běse, co se týče písemných pramenů, co se mi tak nějak podařilo zjistit, tak běs, jednak ten termín existoval třeba i ve středověké češtině, najdete ho v Alexandrejdě, ale i tam, i všude jinde, ve slovanské nomenklatuře středověké a raně novověké, běs je vždycky používán v církevním smyslu. Jsou to v podstatě ďáblové. Běsem se většinou neoznačují žádné jiné démonické bytosti mimo, jo? Vždycky běs je zařazen do toho křesťanského vidění světa v těch textech. Jo? Není to čert v tomhletom. Jo? Ten se objevuje potom v jiných typech textu, ale běst je vlastně označování, vždycky ten starý termín, ten starý předkřesťanský termín byl převzrat proto, aby označoval démony, které odpovídají tomu vidění křesťanského světa. Jo? A ten čert, to je právě to, že ten čert je vlastně jakoby, ten tam jako lavíruje. Jo? V Rusku bylo nějaký přísloví, nebo nevím, jestli u všech výsledních Slovanů a tam, že měli hierarchii v tom, měli hierarchii těchto bytostí, jo? Že nejhorší byl Satán, potom byl ďábel, pak byl běs a nakonec byl čert. Jo? A ten čert byl ještě takový jako v pohodě, ten ještě jako chodil mezi lidi a, jako, a taky jako podněcoval ke zlému, ale nebyl tak příšernej. A čerti, a to je další věc nesmírně důležitá pro tu démonologii, čerty můžeme v těch textech, ale potom i v tom folkloru můžeme stotožňovat s dalšími démony. Oni jsou jakoby zástupné pojmenování pro všechny démony. Jo, i třeba pro vodníky. Tam je vlastně ta dochovaná ten folklorní text, že když Bůh nebo archanděl Michal srazil ďábla a jeho démony z nebe, tak ten, co spadnul do lesa, tak z něho se stal leší. Ten, co spadnul do vody, z toho se stal vodník. Ten, co dopadnul na pole, tak z něho se stalo něco jako polednice. Jo? A všichni jsou to čerti. Jo? I čerti a vodník, třeba čert a vodník mají k sobě nesmírně blízko. Jo? Že to pravděpodobně vychází z nějakého společného pravzoru. Tak si všimněte, že oba dva mají zájem o dušičky. Jo? A u východních Slovanů čerti žijí ve vodě. Jo? Proto se za bouře se přikývají sudy, aby do nich nevlez čert, který ho pronásluje ten Bůh nebo ten archanděl Michal těmi blesky. To ještě dělali starověrci na konci 20. století v rumunské deltě. Jo, ještě potom ten... Či potom z hlediska etymologického, když se budeme pozerať na toho čerta, či tam bude príbuznosť právě aj s tým slovom, no sice v ruštině je to čort a so slovom čeriť. A to je tiež právě spojené s vodou, keď sa čerí voda. Já si myslím, to iba teraz mi prišlo do hlavy. Jo, já si myslím, môže to byť čistá ľudová etymológia. No. Já si myslím si, že ne, ještě ne. Ještě bych vám řekl na to, ještě bych vám odpověděl na tu ikonografii. Ty rohy se objevují se strašně pozdě a objevují se v té většinou se objevují v v knižní malbě, často starověrecké, kteří se udržovali do 20. století, že si psali ty knihy, že netiskli. A že když se tam objevují ďáblíci, tak oni jsou pochopitelně černý křídlatí a postupně od nějakého 16. 17. století získávají tu podobu vlastně těch čertů nebo těch ďáblíků, jak jsme na ně trošku zvyklí my. A to je evidentně vliv ze západu, respektive nikoliv ze západu jako takového, ale to, co přichází, ta západní kultura, přichází do střední Evropy a filtrovaná přes polsko-litevské prostředí vlastně přichází do toho pravoslaví, takže až tam. Ale je zajímavá jedna věc, ještě v 17. století pravoslavní teologové odmítali a dokonce kritizovali pronikání těch prvků právě do textu a do obrazu ze západu, s tím třeba například, že oni tvrdí, na západě se zobrazuje třeba to, že čerti nebo ďáblové trápí duše v pekle. A to neodpovídá vůbec křesťanské teologii. Jo? Takže to prostě odmítáme. No. Pardon. Já bych měl prosím tedy ještě malou suvku k té etymologii. Protože ten samotný výraz čert, čili nějaké praslovanské rekonstrukci čirt,
bývá nejčastěji spojován s kořenem krt, vlastně jako jeho varianta. A to by ukazovalo na něco, vlastně ten kořen krt označuje něco, co se ryje v zemi. Ale zda z toho lze něco vyvozovat, nebo nikoliv, to už je další věc a to už se neodvažuji. Ne, já jsem jenom padnul jenom krtek a nevím, co bych, jak bych s tím měl. Mám jenom rychlý dotaz k svatému Prokopu, to je ta legenda o tom, že Ural s Čerzem to je jako hodně pozdní, nebo já jsem právě myslel, že to je, že on žil někdy kolem roku 1000 nebo něco takového, takže ne. Je to pozdní, jo, je to hodně pozdní. Jako má to ten svůj jakoby význam, smysl, nevíme, kdy, odkud pochází, ale je to zapsané jako pozdě, jo. Dobrý pane docente. Já se velice stručně budu snažit úplně držet tématu, ale zeptám se na jednu věc a zajímá mě na to váš názor. Týká se to například výjevů na obrazech, konkrétně například olejomalby, někdy z 18. nebo snad dokonce 19. století, kde jsou kruhy v obilí a je u toho čert. Kde se teda spíš poukazuje na to, že například máme kruhy v obilí už v 18. 19. století nebo 17. a nevíme, kdy vlastně kruhy obilí, kam se táhnou do historie. Lidi tenkrát poukazovali už v této době teda na nějaké anomální přírodní živly, například, že to takhle nazvu, nebudu to nazývat UFO a podobně, že jo, který vlastně připodobňovali k tomu, že to způsobil čert. Tak a teď vlastně, já mám vůle, je ta otázka vůči vám, jakoby směřující ode mě. Jestli nemůžeme vysledovávat vlastně v tom středověku raným, vrcholným nebo pozdním, například i to, že se lidi snaží popisovat nějaké přírodní jevy a živly, s kterými se nemohli vidět rady, stejně jako se s nimi nejme rady my dneska z našeho moderního pohledu, kdy na například NASA hlásí, že jo, takovýhle věci, vidíme někdy na obloze takovýhle věci. A někteří lidé dokonce mají s tou věcí osobní vazbu, osobní zážitek, osobní vztah a tenkrát to nějakým způsobem nebyli schopni jinak pomenovat, než že to byly andělé, že to byly démoni, že to byly čerti. Ale když se podívám ještě dál hluboko do minulosti, také tam vidíme postavy, které mají prostě na hlavě něco. Rohy, mají tři ruce, nebo mají helmu a podobně. Takže takový čert vlastně se dá, jakoby nějaký ty otazník, co je čert, by se mohl dát vidět i té prahistorie člověka, že se přenáší jenom nějaká prostě ilustrativní postava. Čili má otázka zní, jestli naopak spíš ta funkčnost toho čerta a těch věcí, když neřekneme funkčnost svého náboženství, nám nemůže spíš ukazovat na to, že tyhle ty přírodní jevy, ty paranormální přírodní jevy, se tou civilizací vlastně táhly od nepaměti a že lidi si na ně vlastně vázali to své božstvo. No, je to pochopitelně možný, ale pokud můžeme pracovat jakoby s těmi prameny, které máme, a vlastně jenom díky ně můžeme nějakým způsobem interpretovat tu postavu, tak v podstatě tohle to z toho nevyplývá. A nevyplývá to především z toho důvodu, že v podstatě ty prameny jsou strašně jakoby omezené a my v podstatě nemůžeme jakoby určit jakoby přesnou povahu všech těchto jevů nebo těch postav. Jo? Prostě jakoby nedá se to jakoby odvodit. Jo, to by byla jenom spekulace a do toho bych se jakoby nechtěl pouštět. Jo, z těch pramenů nic takového v podstatě nevyplývá. Jo? Jo, ještě jednou moc děkujeme panu docentu Térovi.